Vaše společnost Golden Gate je vlastně jeden z nových sponzorů Slzy zvířat. Jak jste s dosavadní spoluprací spokojená? Tak no, se spoluprací jsem spokojená, ono to vlastně vyšlo celkem tak spontánně, protože pan Martin Hudek mě kontaktoval, jestli nechci sponzorovat Slzy zvířat. A protože pan Hudkovi mám důvěru, tak jsem souhlasila a vlastně se seznamnou a ta spolupráce mě naplňuje. Vždycky jsem chtěla pomáhat a vlastně hledala jsem nějakou spolupráci, která bude mít dopad. Nebo vlastně budu vidět, že to má smysl. A když vidím, že ta pomoc, že vlastně jako Slza zvířat je vděčná za kohokoliv, tak vlastně mi to naplňuje o to víc, že vlastně je tam ta vzájemná propojenost. Takže určitě se spolupráci budou pokračovat. Videoklip jste asi viděla. Líbí se vám celkově videoklip a jeho myšlenka? Tak videoklip je krásný a je vlastně dojemný. A myslím si, že to, co jste chtěli tím způsobit, a to, že se dotkne srdce ten videoklip, tak to se vám povedlo. Přemýšlela jste třeba někdy o adopci pejska z útulku? Tak já jsem měla pejska, kterého jsem našla na ulici a měla jsem 16 let a byla to krásná. Dobrý věk na pejska. Byla to pištínka a bylo to úžasné. Takže jako doporučuju vlastně ty pejskové, který si vlastně člověk vezme z útulku. Tak já myslím, že jsou o to vděčnější, protože si ta lásky váží. Máte v plánu třeba v budoucnu někdy navštívit nějaký útulek nebo tak se Slzou? Už s tím počítám. A vlastně dneska na tom přišly písničky, mě ta myšlenka napadla a no, těším se. Tak jo, super, děkuji moc za rozhovor.